get some tequila. Takže bazen, já vás vítám u dalšího videa a dneska tady mám aktualizace s tím, že teda bylo předané nový nastavení kamery. Takže když se rozkliknete nastavení, tak je trošičku větší, trošičku víc. Klasika rotace mapy, schování čepice. Tohleto je jakýsi zpomalení myši, nebo prostě myši, no. Ale nevím, co to přesně doslovně znamená, takže to se omlouvám. Tohle je, že se vám, teď nevím, jestli je to tak, že teď, když to mám zaškrtý, se bude hejbat kamera, jestli skočím, nebo, no, vyzkoušíme to. A tohleto je teda citlivost myši, já si ji trošičku zvětším, na to mám radši, jo. Aha, a tohle je teda pohled, tak, což si myslím, že je úplně super, já jsem to natáčela a moje první reakce byla úplně, o můj bože. Řeknu jenom z jednoho důvodu, protože na natáčení příběhu je tohle naprosto, ale naprosto geniální. Wow, z tohohle jsem fakt jako nadšená, ale proč to furt dělá tohleto, tohle mě štve. Prosím, neudělej to znova tak. Takže si to zmenšíme. Šup. A tohle už je masakr, to už je jakože fakt moc. Ale jako na příběh je dobrý, bych řekla. O můj bože, tak tohle je dokonalý do příběhu. Tohle je dokonalý. O můj bože, to je dokonalý. Dokonalý. Neotáčí se, prosím. Tak, tohle jsme teda měli na začátku. Tak, teď to ještě zkusíme takhle. Tak. Tady aspoň vidím toho koně, ale je to, nebo jakoby nohy vidím, ale stejně mi to připadá daleko. Tohle teda potom ještě dá a tam to už je teda potom úplně nejdál. Přemýšlím, kde si to nechám. Tohle je na mě asi moc, teoreticky. Nevím, netuším. Je to na mě moc, není to na mě moc. Stejnak prostě je nahoře moc velká mezera. Stejnak je to takový prostě divný. Já si to možná ještě oddálím. Ne, už je moc zase. Bože! Dobře. Tohle není chyba SSO týmu, ale moje chyba, protože jsem naprosto nerozhodný člověk. No já nevím, tohle je zase moc daleko, ale tam to je zase moc blízko. Proč není něco mezi tím? Jo, tohle to druhý, co je pod tím, tak to je jakoby přiblížení človíčka. Tak. Takže. Dobře, to je úplně takhle, tyjo, to je dobrý na ty příběhy. To je úplně takhle, pak teda takto, pak takto, pak takto, pak takto. Já si to nechám. Možná ještě. Takhle si to nechám. Tak tohle je moc blízko, holka. Ne, dobrý. Myslím, že takhle dobrý, na mě. Samozřejmě tohle je dle libosti, že jo, to se prostě každému se bude líbit něco jinému. Jinýho, fuj, pardon. Tohle je na mě moc daleko prostě. A když si to přiblížím, tak to na mě bude moc blízko. Nevadí, já si to dám asi radši na blízko, jo. Jo, dobrý, takhle mi to vyhovuje, dobrý, tak jo, natka byla jenom tupá. A ještě teda, když se zapnu tohle, tak by se mi se mnou měla skákat kamera. Jo. Kaš. Wop. To by natka nemohla být neschopná, že jo, šup. O můj bože. Ují. No, trošku se mi to bukuje. Au. No, nevím, to si asi nenechám zapnutý. Když, nevím. Proč mám jenom 17, 19 FPS, 20? What the fuck is going on here? Dobře, přeskočíme tohle, šup. Skáče úplně jak na ichtyl, ale nebo já jenom neumím skákat. Ne, skáče to nějak divně. Aspoň to tak připadá, šup. No. Upřímně nevím, co mi vyhovuje víc, jestli když ta kamera teda neskáče se mnou a já skáču normálně takhle,
A nebo když skáču s tou kamerou. Absolutně nevím, protože mi to připadá tak jakože na stejno. Hop. Oh. Hrozně debilně se s tím skáče upřímně. No asi si to vypnu. Mě ani u té nové kamery nevadilo, že se vlastně skáče, neskáče s tím koněm vlastně s pohledem nahoru. Sice to nevypadá tak dobře, ale podle mě, pro mě je to... Dobrý. Pro mě je to ovládání tak lepší, takže já si to takhle nechám a na příběhy, když budu potřebovat, tak prostě si to zapnu. Oh, můj bože, to je úplně dokonalý. A nevím, proč mi to tak seká, takže minut. Takže jsem zpět a moc se omlouvám, protože v poslední době se mnou natáčení nějak jakože moc nespolupracuje. Vám se ty nahrávky taky sekají, mně se hra taky seká. A než tak nevím, co se děje. Takže se omlouvám za případný lagy. A já jsem nechtěla jít, Trace. Co to dělám? Se omlouvám, já jsem nějaká úplně zblblá. A hrozně mě fakt štve, to seká, už bych potřebovala ten počítač fakt vyčistit. Tak. Dobře. Natka je nějaká roztěkaná, takže se moc omlouvám. A ještě kromě té kamery, toho nastavení, tak byl přidán Midsummer Festival, pokud se nepletu. Takže se koukneme na ty questy společně. A co se to děje? Teď se mi to zase seká, on se to taky bude sekat. Já nevím, co se děje, já strašně se omlouvám. No, ty, já mám 15 FPS, what the fuck? Já se prostě omlouvám, ale já nevím, co s těma lagama mám udělat. A mám vypnutý všechno. Fakt mám zapnutý jenom tohle a očividně mi počítač nedává tolik lidí. Takže se omlouvám. A půjdeme teda na to a zkuste to prosím ignorovat. A pojďme tady na to. Jinak já jsem teda to natáčela, tu kameru ještě předtím. Ale pak jsem si nějak rozhodila rozlišení. A nešlo mi to dát zpátky do takhle filozofka HD prostě. A trošku jsem to pofejlila, takže jsem si musela odinstalovat celý sesko. Takže nic moc, no. A ještě něco jsem chtěla. Něco jsem chtěla. Oh, fuck. Neumím skákat. Šup. Jo, jinak chci zmínit tady ve videu, protože očividně nečtete komentáře. Tak teďkonce mi pod videí začaly ukazovat hrozně moc komentářů typu o můj bože, ty máš 3 miliony odběratelů. O můj bože, ty máš 200 tisíc odběratelů. O můj bože, jak to, že máš jenom 300 odběratelů. O můj bože, jak to, že máš minus 500 odběratelů. Ne, dobře, to už bylo přehnaný. Ale jde o to, že nevím proč, ale YouTube se nějak bugnul a vy vidíte nějaký odběry, možná odběry z posledního kanálu, kde jste byli, jinak fakt netuším. Ale tolik odběratelů nemám, co vidíte, já je mám zakrytý, takže prostě se to buguje. A nejsou to mé odběry, co vidíte, a myslím, že se to děje jenom na telefonech. Nejsem si jistá teda, ale screenshoty mi chodí jenom z telefonu lidí. Nicméně, ať už vidíte cokoliv u těch odběrech, tak to prostě není pravda, protože já ty odběry mám schovaný. Tak to prosím respektujte a nepište to do komentářů, protože už se to začíná štvát, ty komentáře, upřímně. Takže tak. Ještě se na něco vzpomenu, co jsem chtěla. Dneska jsem měla obhajoby a to jste fakt nechtěli vidět. Jinak vysvětlím, o co jde. My máme ve škole, my tomu říkáme absolventský práce. A to je práce o tom, že já si to stiším, nesnáším se so hudbu. A stiším si to, tak. A máme absolventský práce a ty jsou o tom, že si máme vybrat nějaký téma. Minule se teda losovalo téma. Ale tady ten rok jsme si jako první mohli vybrat. A máte na to jakoby napsat esej, desetistránkovou cca, a pak to prezentovat, což jsou ty obhajoby. No a my jsme to dělali dneska a Natka to úplně pofejlila. Já jsem teda měla jezdictví a za práci teda takhle. Získala jsem plný počet bodů z obhajoby a jakoby z celý práce, což nechápu, jak se mi povedlo a čary mary fuk. Ale co jsem tak chtěla? Oh my god, tolik lidí. Dobře, fuj, Natko, what? Soustřeď se! Tak, ne, tak jsem tam teda nastoupila na ty obhajoby, úplně vyklepaná, úplně jsem si to tam podříkala. Ty obhajoby jsou na cca 10 minut minimálně.
Já nevím, kolik jsem to měla, ale připadalo mi, jak kdybych tam stála půl hodiny. A úplně jsem to strašně rychle drmolila, ale i tak prostě mi to připadalo, jak kdybych tam stála 10 hodin. To bylo šílený. Pak teda, já jsem tam čekala hodně dlouho, protože já jsem byla mezi posledníma. Já jsem tam vlastně byla celý den, což ostatní ani nebyli, protože Natka si umí vyprat pro dokonalý čas, kdy mají na obhavově. Ne, dobře. Všichni tam jakoby lidi, co měli obhajoby v 9 hodin, tak prostě potom, co to obhájili, mohli jít domů. Jenže já jsem jako úplně úžasná osoba, jsem si vybrala čas úplně pozdě, protože jsem si zase říkala, že tak brzo nechci, to já zase budu nevyšpala. No, takže jsem si vybrala hrozně blbej čas a byla jsem tam až do konce, což bylo nějak do 11, takže nic moc strašného. Ale i tak mě naštval ten princip, že jsem tam byla takovou dobu. A upřímně obhajoby nechcete. Pokud teda nejste stydlivý, jako já. Stydlivý, jako já. Já jsem z toho úplně rozhozená, já jsem tam mluvila jak idiot, s prominutím. Oh my god, já už si chci koupit svýho koníčka. Svýho koníčka si chci koupit. Jinak bych byla ráda, kdybyste mi dolů do komentářů napsali váš názor na tu kameru, jak si ji můžete nastavit. Mě to celkem vyhovuje, i když pořád to, co mám teďkon, tak mi připadá, že mi to prostě nesedí a není to pořád ono. Ale i tak už je to o něco lepší. No, teď to zase bylo moc dole. Nevím, nesmím to moc zkoumat. A netuším, jestli tohle je jenom zkušební. Oni psali, že jim máme napsat jakoby na tohle názor. Nicméně já už jsem hrozně moc líná. Ne, já jim snad něco napíšu, jestli na to nezapomenu. Nicméně byla bych ráda, kdybyste mi to vy napsali, jaký na to máte názor. A mě to celkem vyhovuje. Uí. Oh my god, modrý kytíčky. Uí. O, jinak se omlouvám, že ve videu dlouho nebyl žádný host, ale Natka je sama samotinka. Ne. Prostě já teďko natáčím docela brzo, já upřímně ze školy chodím teďko hodně brzo, protože buď se Natce nechtěla na dějepis, protože si nechtěla zkazit známku, a nebo třeba máme nějaký třeba sportovní den, tak to jsem byla celý den doma, abych jim to tam nekazila, oni by na mě zbytečně křičeli, takže to jsem řekla, že zůstanu doma. A takže různě, takže většinou jsem tak do 11 doma. Takže nějak tak proto natáčím takhle sama, protože prostě v té chvíli nikdo není doma. Takže tak. Jinak u toho ASKu, jinak další ASK už asi nebude. Ale jinak hodně lidí moc trošičku nepochopilo, jak jsem to myslela, že to rozdělím na dvě části. U prvního ASKu, ten ASK je točený v jeden den a je to vlastně jakoby jedna nahrávka. Ale jelikož to bylo moc dlouhý na ask, tak jsem to prostě rozdělala, jenže lidi to nepochopili a začali mi psát prostě do komentářů další otázky u toho prvního dílu, tak jsem to tak jakože nechala bejt. No a pak u druhého dílu mi tam snad jedna holčina nebo víc mi tam řekla, ale ty jsi mi neodpověděla na moje otázky. A netuším, jestli mi ty otázky psala teda pod YouTube nebo na Facebook, ale na Facebooku jsem vzala otázky jenom hodinu potom, co jsem vydala ten příspěvek, takže co byly po hodině, potom jsem už nebrala, takže tam jste nemohli mít odpověď. Takže to se omlouvám, ale tak. Jinak další ask fakt asi ani nechci. Za druhý, pořád tady mám ty dva dopisy, i když mi někdo psal, že teďkon po víkendu bude mi posílat balíček, jenže já žádný balíček nemám a nevím, jestli na poště, nebo nevím, jestli ho holčina ještě neposlala, nebo ještě nedorazil a mám docela strach, takže byla bych ráda, kdybyste mi nějak tak informovali prostě, jestli jste mi nějaký balíček poslali, protože mám strach, že nedošel a to by mě moc mrzelo. Nevážně, jako já jsem s tím zatím měla problém, proto jsem tam teda dala mám jiný jméno, protože mám mě normálně dopisy a tohle to chodí. Taky přišly dva, že jo, na to jméno. Takže mi to přijde divný. Jinak jsem se vás taky ptala na Facebooku, jaký byste chtěli video
a hodně lidí se tam shodlo, že by chtělo jakože nějaký video třeba, kdy budeš trénovat koně a říkat nějakou tému. Jenže tady jde o to, že já nevím, jakou tému byste chtěli slyšet, musíte navrhnout. Já klidně to video natočím, to není problém. Ale jde o to, že mi musíte navrhnout nějakou tému, co bych tam mluvila. Protože jak se mi vidíte, tak teď kecám kraviny, aby nebylo ticho. Ale tak to má být. Natka vyšla hrozně ze cviku a chce hrozně natáčet Tomb Raidera. Jenže já jsem v takových rozpacích, že nevím, kdy budu prostě mít vyčistěný ten počítač. Nevím, jestli tam půjdu teď o víkendu, nebo kdy to uděláme a nechce se mi nahrávat ty data v tom Tomb Raideru, když prostě. Chápete mě? Když prostě nevím, jestli bych to nenahrála zbytečně, když pak si budu čistit ten počítač. Ježiš, tohle je tak dementní, vracet se sem a tam. Lidi mají výhodu, co jsou na Steve-ku. Já jsem přemýšlela, že by šla na Steve-ko. Že by šla na Steve-ko, ale tam je hrozně moc lidí, no tak. Že tam je hrozně moc lidí. A tam bych fakt jakož dechla s prominutím. Už jenom ve Winery je tam docela dost lidí. Takže vždycky, když vyjdu ze stáje, tak je to jenom takový to run. Nejde o to, že bych si nechtěla povídat, no někdy jo, někdy o to jde, ale já to vysvětlím. Když takhle utíkám, tak za prvý buď natáčím, a nebo za druhý mám špatnou náladu a nechci si povídat a nechci být na vás zlá nebo nějak nepříjemná. Takže to neberte zle, když mě takhle uvidíte z Winery utíkat. Takže tak. Já ty questy nečtu. Je tu vůbec někdo, kdo ty questy čte? Já jsem jeden čas jako, jsem se pak jako rozhodla, no tak moc lidí, jsem se pak jako rozhodla, že ty questy teda jako budu číst. No pak to nějak tak nedopadlo. Pak jsem začala třema bublinkama a najednou si říkám, kašlu na to. Když jakoby mě zároveň i mrzí, že v podstatě nevím, o čem ta hra je, nějaký questy a tak. A pak mě překvapí nějaká informace, kterou prostě nevím, někde slyším třeba v nějakým anglickém videu. A pak si říkám, what the fuck, tak to vážně je. Jo, takže to je takový. Zase to mě mrzí, ale zase jsem moc líná si to číst. A můj bože. A to je spirit, tamhle to. Co tam stojí, nebo co to je? To je spirit, ne? Jo, spirit, který ho nevidím. Jinak spirita fakt nechci, to jsem už zmiňovala, že nechci. Fuck. Pardon. A jinak asi plánuj soutěž. Ne tak ten měsíc, příští cca. Možná teda, jo. Ale pokud nějaká, co to je? Tady má být studna, proč to není studna? Tyjo, mě se to fakt hrozně laguje. Oh můj bože, já se omlouvám za tohle. A jinak v té soutěži nevím, kolik peněz do toho můžu dát. Není to tak, že bych vám ty peníze nechtěla dát, ale jde o to, že prostě ty peníze jen tak nevykouzím. Nicméně přemýšlela jsem nad třemi místama, že by za jedno místo bylo třeba tisíc co? A nebo musím se nad tím zamyslet, kolik těch peněz do toho můžu dát teoreticky. Takže to vám dám ještě vědět, nicméně chtěla bych to dělat na tři místa, protože vás přece jenom hodně, fakt jakože hodně moc. No dobře, pro mě je to hodně moc, ale jinak. A myslím si, že jedno místo by bylo fakt jakože šílený pro tolik lidí, takže bych chtěla dát tři místa takhle na 1000 starcoin, než aby bylo jedno místo, já nevím, plácnu za 6000 starcoin, já nevím, jak to stojí. Ale přijde mi to zase škoda. Nebo aby jeden právě dostal ty 3000 starcoins. Prostě mi to přijde škoda, takže radši to udělám takhle na tři místa, protože tím se vám vlastně zvyšuje šance na tu výhru, v podstatě ne o moc, ale o trošku, když se tak vezmete. A přijde mi to víc takový lepší prostě, nevím no. A já tuším, kolik to stojí, jestli teda těch 1000 starcoins by to bylo přes double, že by to bylo 500, vím, že 500 je za 200, což je docela dost. Takže teoreticky jestli 500 na double, a nebo třeba 2x500 a 1000 na double, že by byly 2000, že by bylo 1000 a 2000, ale to prostě já to jenom tak drmolím, co mě napadá teďkon. Fakt netuším, jak jsou ty ceny a podle toho jako rozhodně to musí jít do tisícovky, protože nejsem miliardář, fakt ne, ale nevím, co bych tomu nějak tak dál řekla, prostě se na to podívám a uvidím. Takže tak.
A nevím, jestli ta soutěž bude, jestli ji budu chtít udělat, jakože to se mi ani nechce, napsat nějaký komentář, že dostanete čísla, že to vylosuju. To se mi asi úplně nechce, protože proto jsem přemýšlela, že bych teoreticky udělala jakoby tři soutěže, že jedna soutěž by byla, já nevím, třeba bylo music video, co by se mi líbilo nejvíc. A ten by vyhrál třeba ty 2000 starcoins, no 1000 prostě. Další soutěž by byla, já nevím, prostě třeba losovačka. A další kolo soutěže by bylo, já nevím, jak se ještě soutěží. Já tohle moc nesleduju. Tak Fidorka, oh my god. O, Fidorka vím, že dělala ten vtip, ale to jí nechci brát. Pak jsem viděla, oh můj bože, ježiši, tak tohle je pěknej. Ten je krásnej, ten se mi líbí. Vím, že Fidorka dělala teda ten vtip a Vera Applefield, pokud se nepletu, tak dělala nějakou drezuru. S tím, že to taky nechci úplně brát. A přemýšlím, co jinýho vymyslet. Takže pokud máte nějaký tip, opět do komentářů, prosím. Nebo příběh třeba. Teoreticky by mohla být soutěž příběhu. Že byste udělali, já nevím, příběh do 5 minut, nebo nějaký video s krásným citátem. Oh my god, to by mohlo být hezký. Jestli třeba vezmete nějaký citát a na to uděláte nějaký příběh. Do 5 minut, nebo do 10, abych to měla čas zkouknout. Nevím, jako napište si, co by s vám vyhovovalo. A právě chci tam asi dát jednu tu losovačku, aby měli šanci jakoby všichni, protože vím, že všichni nenatáčejí nebo nestříhají. Ale zároveň mi přijde blbý, nebo ne blbý, ale zase mi přijde škoda dát někomu ty starcoiny, když vlastně... To jsem se do toho úplně zamotala. Ježišmarja, omlouvám se. Prostě si myslím, že byste pro ty starcoiny taky mohli něco třeba zkusit udělat. A nebo by se dalo udělat... A já nevím. Já se omlouvám, fakt přemýšlím nahlas. Jinak doufám, že jste rádi, že natáčím teď nějak víc aktivněji, protože moje sestra teď chodí do práce a přesně se mi to tak jakože v úzovkách propojuje, nebo jak to mám říct, že než moje mamča přijde, tak mám tak hodinku, dvě hodinky čas, takže si mám čas takhle něco natočit, což je úplně super. A jsem hrozně ráda, že takhle můžu natáčet, ale všimla jsem si, že nevím, co mám kecat. Při dnešním díle kecám hrozný kraviny a obávám se, že vás to asi ani nebude bavit, protože tady nebylo nic vtipného. Takže si možná, že ani nebyl dobrý nápad to natočit. Ano, vždycky na takovýhle myšlenky myslím, když točím. Jo, anebo jsem si teď vzpomněla, že na Facebook pod ten příspěvek, tak mi psali lidi, tak dělej video, jakože trénuj a říkej nějaký svůj zážitek. Jenže mě v té chvíli tak nenapadne, jaký zážitek by mě mohl napadnout, nebo jaký zážitek bych mohla říct. To je tak blbá situace. Vždycky přemýšlím a pak mě nenapadne. A pak jdu po ulici a kámoška řekne třeba, já nevím, slovo jablko. A najednou prostě úplně v hlavě. No ty krásu, teď jsem si na něco vzpomněla. Jo, ale prostě takhle, když by... Dobře, tak jo, v pohodě. Takový zásek. Ono tak, nemám ráda groupy. Jinak četla jsem si taky komentáře. Valnetko, ty jsi četla komentáře. Proč vždycky řeknu, že to taky jo. Ne, četla jsem si komentáře a... Všimla jsem si tam docela komentářů. Proč ty všude jsou ty spiriti? Ne. Že se vybočuju. Šla jsem si komentářů, že jste že by se vám taky líbilo, kdyby bylo vlastně, že byste si mohli otevřít svůj vlastní server a pozvat si tam nějaký lidi, což jsem ráda, že takhle se mnou souhlasíte. A mně by se to teď moc hodilo, protože je tu moc lidí a na to se padají FPSka. Ale já to potřebuji natočit. Fuj, hradík. Mě vadí, jak tam brečí ta Linda, nebo co to tam prostě je u toho zámku. A viděla jsem to na Facebooku, že to někdo házal do skupiny. A oh my god, to ještě pokračuje. Konečně nějaký questy, ale zase mi vadí, že jsou jako stejný prostě. Jako každý rok prostě. Že jsou stejný. A připadá mi, že Summer... Počkej, nebyl už tady ten festival? Nebo se mi to s něčím plete? A nebo ten rok byl tak strašně krátký, že si ani neuvědomuji, že to bylo před rokem. Nevadí. Nevím, hele, nebyl ten festival už. Přijde mi to divný. Jasný, ty to tam jdem podpálit. Yeah. Jo, a taky jsem na Facebooku viděla video o speedbugu, že se prý zase vrátil. Já vždycky, když tohle to vidím, tak si říkám, proč tohle někdo dělá? Jako, připadá mi, že lidi v šampech jsou naprosto šílení. Jako, nemyslím to všeobecně zlé,
ale když vidím někoho, že jede s, prostě se speedbugem šampion, šamp prostě, tak mi to přijde šílený, že chce takhle jako prostě vyhrát a ještě takhle podvádět, mě to úplně odpuze, já nevím, a nějaký lidi, fakt znám lidi prostě, který když jedou ten šampion, šampion, ježišmarja, fakt dneska se omlouvám se nějaká úplně grogy, když jedou ten šamp, tak mi připadá, že některý lidi to berou hrozně vážně a jsou strašně šílený. Volala jsem s jednou holčinou, cca před rokem, dvouma asi ne, rokem, možná dvouma, nevím. No a jeli jsme společně šemp, ta normálně křičela přes celý byt a pak nevyhrála a udělala takový to a odběhla od počítače a já v ten moment what the fuck? Nemyslím to zle. Já se omlouvám, jestli mě ta holčina pořád sleduje. Jenom mě to trošičku zaskočilo a bylo to na mě trošičku moc. Protože přišlo mi to šílený, upřímně. Mám tu zkaz pro cvan. Karma. Prostě karma. Ale vidíte to, já řeknu zkaz pro cvan, zasrkám a prostě karma narazím. Já to mám vždycky, já mám strašnou karmu, já řeknu něco špatného a hned prostě jdu a ukopnu si palec. To jsme šli, když N přijela na Kladno, tak jsme šli z vlakáče. To je přesně ta situace. Vzpomněla jsem si na karmu a vzpomněla jsem si na tu situaci s tím vlakem. Šli jsme z toho vlakáče a šli jsme prostě pohodičko. Ražili jsme si to svoje, prostě úplně jsme wow! Úplně jsme si jeli svoje prostě beaty. A najednou jdem a bum, a N prostě zakopne vodíru a já si ji začnu strašně smát a nedávám pozor na cestu. A ona tam byla ještě jedna díra, takže jsem se rozbila hubu taky. A pak chytla vítlem ona a já jenom takovej ten v obličeji, really nigga. Ale vidíte to, já mám prostě strašnou karmu. Příšernou. Asi jsem vážně zlý člověk. Učtivejte karmu. Buďte hodný na karmu. Karma vás má ráda. A mě taky. Jo, mě má taky ráda. Uí, jupí, tam bude taneček. Dáme si taneček. Tam, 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 tam. Já bych chtěla už nějaký pořádný nový questy. Mě bavily ty questy s těma pavoukama. Teď jsem se na ně úplně vzpomněla. Sice jsem z nich měla hrůzu. A vlastně jsem je ani nevydala, protože jsme je natáčeli s N. A pak, když jsem se na to koukala, tak jsme se shodli společně, že to radši nevydáme, že jsme tam ječeli jak kravičky na pasece. A obávali jsme se, že to prostě lidi vezmou špatně, to video, a že asi nepochopějí ty vtipy, co jsme tam říkali ohledně toho. Takže jsem to video radši nevydala, aby nebyly nějaký problémy. Woo, hoří! Huga džuga, huga džuga, huga džuga, ej! Jdem tancovat. Fuj, to jsou ty šaty, ne, daj ty šaty, ne, doufám, že nedostaneme šaty. Doufám, že nedostaneme šaty. Já už si zbýho koně. Zítra si ho budu moc koupit. Ale zítra budu moc unavená na to, abych si koupovala nějakýho koně. Takže v pátek. V pátek čekejte, nebo v sobotu čekejte video, kde si kupuju koně. S hostem. První část bude s hostem. A druhá část asi budu sama, protože si nemyslím, že bych se s tou osobou spojila. Takže prostě bude kupování. A megasticky se těším, protože ten kůň je úplně vrr. A dlouho jsem nehrála příběh na sesku. Jak to furt padalo, tyjo, teď mi to nespadlo. Wow, Natka nemá nervy. Takže po dlouhý době bych si zahrála nějaký pořádný příběh. My jsme hráli nějak moc často a potom jsme už nevěděli, co dělat a už to nemělo takovou tu šťávu, ty příběhy. Takže po další době bych si mohla zahrát nějaký pořádný. Ježiš, pamatuju si, že jsme hráli s Maggie King Paulus, s Adou Ponystar, myslím, že i s Queen, s Tammy prostě, no s nějak takhle. A hráli jsme úplně dokonalý příběh a při něm jsem se hrozně bavila. To byl nejlepší příběh, který jsem kdy hrála. A hrozně bych si ho zahrála znova. A je, ještě jednou teda. Chybí nám vlajka. Dobře, nevadí. Jdeme pro vlajku, jestli jsem si to stihla přečíst správně. Jo, stihla přečíst. Tak,
no. Býval jsem raketák, raketák. Prýma raketák. Natko, ty můžeš tak krásně komentovat. Já by jdem pověsit vlajku, protože... Protože to bude zábava. Wow. Pojďte s náma šlapat želí. Láskami se staně, taně, taně. Budeme se lůbit, taně, taně. Na, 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 na. No tak, to nemůžu přeskočit přes stůl, to je hovadina. A můžu projít tím ohněm? Ne. It's not fair. Dám grope tady Káje, kterou znám. Dobře, tak nedám. Fuck it all, fuck it all. Deep time. Tak Mině. Mino, pojď se pomoct. Mino, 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 prosím tě. Děkuji ti, díky. dobře, zpátky na Stývku. To je šílený, to je nefér. Žádlím na lidi, kteří mají na Stývku. Stále. That's not fair. That's not fucking fair. Mina vás zdraví do videjka. A poděkujte, protože mi zachránila můj sexy zadek, který není vůbec sexy. Oh, that fucking logic. Jinak jsem už konečně ráda, že to nemám úplně rozhozený, nebo jak to mám říct, že tu grafiku mám hezčí. A že to jde krásně přečíst. Kvůli tomu jsem musela odinstalovat a přeinstalovat Star Stable, protože Natka si to rozhodila, to rozlišení. Dámy a pánové, přesně takhle vypadá Stalker. Takže tohle by bylo všechno z dnešních aktualizací. Byla bych ráda, kdybyste mi napsali váš názor na tu kameru. Jsem tady se stalkerem Verčou. Ne, dělám si srandu. Takže mi prosím napište ten názor. Mně připadá, že je to super, ale prostě pořád mi připadá, že mám velký kus na tu kameru, úplně zbytečně. Ale bohužel, nicméně jsem aspoň ráda, že se dá ten kuň přiblížit, že ho aspoň vidím. jo, jestli mi chcete poslat ten balíček lomeno dopis, tak mi napište na adresu, která je v popisku videa. A zase někdy u dalšího videa a čau!